Vysoko nad Prahou, ale přesto téměř v centru se nachází autobusová zastávka Santoška. Jméno pochází samozřejmě stejně jako třeba Václavka, Bertramka nebo Kotláška, zejména bývalé usedlosti za Prahou. Většina z nich se ale dochovala stejně jako Santoška, která se tyčí na Pavím vrchu nad námi a dneska je používaná jako školka. Kolem ní se rozprostírá docela hezký park Santoška a na úpatí toho kopce je modlitebna Československé církve husitské. Hned na rohu je další modlitebna, tentokrát Československé církve evangelické, a trochu vlevo od ní je další park, tentokrát Sady na Skalce, u kterého je mimochodem další usedlost Skalka. Samotná ulice se zastávkou se jmenuje U Santošky a vede od kostela asi 3 bloky, kde ústí do ulice Ostrovského, kde autobus zabočí ostře doprava a za chviličku dojíždí na konečnou na Knížecí u metra Anděl. Obě ulice mají 3 pruhy, z nichž ten v tomto směru nejvíc vpravo je vyhrazený pro autobusy. Toto opatření z roku 2001 je jedno z nejstarších v Praze a pomohlo zrychlit autobusy ve špičce třeba i o 20 minut. Druhá strana silnice stoupá ještě rychleji ulicí na Václavce, autobus pak pokračuje na Malvazinky, k Valtrovce, případně do Stodůlek. Zatímco nástupiště ve směru na Knížecí má kolem sebe hodně prostoru, to opačné je umístěné přímo v jízdním pruhu. To první má docela logicky novou střížku a obě mají i nové sloupky, což v této oblasti úplně obvyklé není. Na západní stranu od silnice jsou pak obyčejné domy, nějaká továrna a mimochodem další usedlost Nikolajka. No a teď zapomeňte na všechno, co jsem doteďka řekl, protože tomuhle neuvěříte ani na Štědrý den. Vysoko nad Prahu, přímo sem, jezdila od roku 1913 tramvaj. Ačkoliv měla obrovský sklon až 79 promile, šlo vlastně o jednoduchou dvojkolejnou elektrickou dráhu, která končila jednokolejně přímo před modlitebnou, která tu ale ještě předtím nebyla. Po nějaké době ale začala dopravní situace bránit ukončení tramvaje v těchto místech a tak po několika neúspěšných pokusech přenést kolečnou do ulic vedle, byl tramvový provoz v roce 1939 ukončen a nahradil ho trolejbusy. Ani po těch se ale dneska skoro nic nerochovalo, tak tu jezdí jenom obyčejná autobusová linka 137. Ta potřeba dopravy do těchto míst ale vysoká stále je, což dokazuje i interval autobusu 7,5 minuty o víkendu. Je docela zajímavé, kam se dřív dokázala tramvová trať doplazit, ale i bez tramvají je Santoška velice zajímavé místo a hodnocení 89% jí určitě neurazí.